i Ducha Svaté. Pán s vámi. I s tebou. Odkud dříve začít? Milí drazí přátelé, milá chaso, milí gazdové, také milý sbor dobrovolných hasičů, také vážený pane starosto, členové zastupitelstva a také všichni občané Lačnoviané. Buďte srdečně vítáni při dnešní, a dovolím si říct, dnešní slavnosti, protože po 4 letech se shledáváme při této příležitosti do Štínek poděkování také za úrodu v tomto kostelu. Chceme děkovat nejenom za úrodu, chceme také si děkovat za přátelství, za vztahy a také děkovat za dar víry. Protože tím, že přicházíte slavit tu Eucharistii, a není, věřte mi, není nic většího, než slavení Eucharistie, protože to je učinění, vzdáváme díky a vzdáváme díky Bohu, který nás převyšuje, ten, který nám dává život, ten, který nám dává smysl života a ten, který nám také dává dary plody země. Jistě, že ano, je to někdy tvrdá práce také, která to provází, ale že to spolupráce člověka na kultivování přírody, krajiny, toho, co nám dá Bůh, a také spolupráce s tím, co nám de facto potom Bůh dává. A tak s tímto poděkováním také vstupme do slavení této mše svaté. Modleme se. Děkujeme ti, Bože, za úrodu, který jsi dal dozrát na našich polích. I za to, že jsme ji mohli sklidit. A prosíme tě, učiň také, ať působením tvé milosti vzklíčí v našem srdci spravedlnost a dozraje v plody lásky. Skrze tvého syna, našeho Pána Ježíše Krista, neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a králuje po všechny věky věků. Amen. Do krásné země, do země potoků, pramenů a třídel, které vyděrají v údolích i na horách, do země pšenice a ječmene, vinné révy, fíkovníků, granátového jablka, do země olivového oleje a medu, do země, níž nebudeš kyslé. A nic si z něho také nemůžeme odnést. Máme-li však co jíst a do čeho se obléci, buďme s tím spokojeni. Pán s vámi. Slova svatého evangelia podle Lukáše. Ježíš řekl zástupu: dejte si pozor a chraňte se před každou chamtivostí. Neboť i když má někdo nadbytek, jeho život není zajištěn tím, co vůle Boží mají všichni lidé mít spásy. Volejme tedy ke Kristu za misijní dílo církve a za spásu lidí. Pane Ježíši, spasiteli světa. Pošli všichni hlasatelé radostné zvěsti evangelia do všech končin světa. Prosíme tě, vyslyš nás. Pomáhej pastýřům církve, aby svorně pečovali o zvěstování evangelia celému světu. Prosíme tě, vyslyš nás.
pošli dělníky na svou vinici a ochraňuj jejich dílo. Prosíme tě, vyslyš nás. Povolej věřící, aby pomáhali šířit království pravdy. Prosíme tě, vyslyš nás. Dej a mladé církve zakoření v životě nových národů. Prosíme tě, vyslyš nás. Povolej zemřelé do radosti. Dej národům jihovýchodní Evropy požehnaný mír a svátost. Prosíme tě, vyslyš nás. Povolej zemřelé do radosti věčná. Prosíme tě, vyslyš nás. Náš nebeský Otče, přijmej tuto svatou oběť svého syna na poděkování Pánu Bohu za letošní úrodu, za ochranu a Boží pomoc pro celou obec Vlačnov. Prosíme tě, vyslyš nás. Věčný, milosrdný Bože, oslav své jméno tím, že nám udělíš nezasloužené dobrody. Prosíme skrze Krista, našeho Pána. Amen. Celé milosrdný Otče na oběť své církve. Je to velikonoční oběť, ve které Ježíš Kristus vydává své tělo a prolé. Ten, který na sebe vzal hříchy světa, blahoslavení, kdo jsou pozváni k večeři brány. Pane, nezasloužím si, abys ke mně přišel, ale řekni jen slovo a má duše bude uzdravena. Požehnání
Dělo Kristovi. Nezapomínali na to, že ten rohlík nám nespadne z nebe, jak tady dneska má u Izraelitů, nebo že se do Lidlu, a nebo do plný marketu a tam se to koupím za nekolik stojí už, tím, že máš chodí nakupovat, tak já nevím, ceny, ale skutečně to je celý proces, sami to znáte. Když jsme na to vděční, když i ta práce na tom poli, když ta práce lidských ruk nás vede také ke stmelení, ke spojení a také utváření dobrých vztahů. Pán s vámi. Požehnej vás všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. A zapomněme se vaši. Všemohoucí, dobrý Bože, ty dáváš příznivé počasí a zavlažuj zemi, aby mohla vydat své plody. Přijmi náš dík za to, co jsme slíbili, a dej, ať se z letošní úrody nasytí také ti, kdo dosud trpí hladem, aby oni mohli chválit tvé jméno. Přijmi tyto prvotiny z úrody, které jsou pro nás znamením tvého požehnání, tvé dobroty a lásky k nám, neboť ty žiješ a kráľuješ na věky věku. Amen. Pracovali také. A nyní jděte ve jménu Pána. Amen.
Na ty spoje. Není, slyším. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Pane Ježíši, rodnou zemi naši s láskou chraň. Drž nad ní svou mocnou dlaň. Přednes Bohu prosby svých věrných ctitelů. Chraň před nástrahami doby všech živlů. Dej, ať se nám vede jako doposud. Lidi, co přejí zlé, podle svých zákonů řádně suď. Děkujeme za to, že jsme mohli sklidit plody tvé dobroty a lásky, do kterých jsme vložili své úsilí a píly, aby nám dozrály všechny obilné klásky a do dalších žní jsme zdraví byli. Tímto přijmi poděkování od srdce a dopřej nám hojnost úrody a štěstí v tomto i dalším roce. Otče náš, jen na nebesích, posvěcej jméno Tvé, přijď království Tvé, vůle Tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš bezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako my odpouštíme našim viníkům. A neuvoď nás pokušení, ale zbav nás od zlého. Tráva s Maria, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná jsi mezi ženami a požehnaný plod života Tvého Ježíš. Svatá Maria, Boží Boží, nyní i v hodinu smrti naší.
Však počasí vyšli na minutu. No, já to mám. Ale to není jenom tak zadarmo. Do žínky, do žatu, ale myslím, že tady ještě to se dostalo. No, tady máte kosák, tady máte lepák a jdeme to dožat. Teď nemám píserky. Pojďte, že mám. Tak. Aby nepřeprčil? No, aby si začít zpívat. Zažitečko.
Tady udělali provádku, musíš to zváže a pak se to pak skládal. Vždycky vzpomínal, že si mě vezmeš. Vždycky vzpomínal, že si mě vezmeš. Až pod hajíčkem žitečko sežneš. Až pod hajíčkem žitečko sežneš. Žitečko sežal a mě si nevzal. Žitečko sežal a mě si nevzal. Počkaj synečku, co s tou udělal. Počkaj synečku, co s tou udělal. A naša Anička žala trávu a ten švarný hajníček došel zádu. A ten švarný hajníček došel zádu. Právě chtěl hubičku, ale ona volala na mamičku. Ale ona volala na mamičku.
Neulevá sa nic, že? Co neulevá? Ulána požaté a nic. Ale dobré, dobré. Ale to stejně na povisku. Není zase taky lidé. Jako za mlad. Nechtěla koně česat, kdyby zmamila, pyšná nebyla, nemusela bys bečat. Kdyby zmamila, pyšná nebyla, nemusela bys bečat. V Mistříně na dolíně je tam pěkný rybníček. V Mistříně na dolíně je tam pěkný rybníček. Koně tam brodí, už krám nechodí, je švarný šohajíček. Koně tam brodí, už krám nechodí, je švarný šohajíček. Ten snopek a už taky máme? No. Rozmarína mě nevzešla, má panenka mě odešla. Rozmarína mě nevzešla, má panenka mě odešla. Odešla mě do maštale, mezi 4 koně vrané. Odešla mě do maštale, mezi 4 koně vrané. Koně dáme do kolchozu, koně dáme do kolchozu, necháme si starou kozu. Koza děláme, já chci taky do JZD. Koza děláme, já chci taky do JZD. Nadojila litr mlíčka, stala se z ní hudebníčka. Nadojila litr mlíčka, stala se z ní hudebníčka. Nazdor! Jsme to dožali! Tak budeš tam má nějakou oslavit? Už, až zapodne, jestli to teda dobře udělá. Čil by se dávalo pěkně srdčísko. Nemáme, Brda hlasného, ještě jsme nejedli dneska
dneska nic masného, ještě jsme nejedli dneska nic masného. Včera nás pobili, večeřu nedali, a dneska i Pán Bůh ví, večeřu dajú jí, a dneska i Pán Bůh ví, večeřu dajú jí. Můžu poprosit na chvíli na bok? Díky. Tak jo. Teď se trošku posunu za ještě. Tak jo, všetci na mě, jo, teď. Co si tu leze? Dobre, gazda. Vole, prosím tebe. Tam dívej. Mladci, pojďte. Všetci mladci. Díky, mladci. Tak jo. Jste připraveni? Takže fotím, jo? Všetci na mě. Pěkné zezadu, ale jo. Když je tma. Teď je světlo krásné. Já si myslím, že zezadu je pěknější než zepředu. Ano, to by bylo. Já mám tady mladou tam. Zamávajte, honem, řekni ahoj. Jak kdyby to bylo naše. On je sám těžký. Tady bylo málo, ne? To je jeho první běžný. Chlapci jako ví a náš kapelník Sústřic Madaj. Hrajeme, zpíváme, pěkný vesele. Není na světě lepší kapel. My jsme další i narodila Kovalského. Jsou našel. My jsme svojí dvojce.
proti Lačnově na Moravě, jak mi říkal malý Marek Kupčíků. Byl na závodoch, kdo to neví, a byl první na mistrovství republiky motokrosu. A nějaký Pražák se ptal, kde je ten Lačnov. Tak mu tam někdo řekl, já nevím, já jsem z Prahy. A jinak, tak jak říkám, vítám vás tu všechny. Na začátku mi dovolte, abych poděkoval všem, kteří se podíleli na této akci. Nejdůležitější je zajistit chasu. Po 2 letech přemlouvání nebo ukecávání se mi podařilo přemluvit fašankovskou chasu v čele s Robinem, takže mu za to děkuju. Gazdu sehnat nebylo snadné, ale bylo to jasné. Takže jsem Ivanovi řekl, Zmaňu, jste gazdě, takže děkuju. Děkuju Dechovce, že se na to nechala ukecat v tom horku. Děkuju důchodcům, kteří nám upekli frgále a sehnali mě kyselicu. Děkuju traktoristům, kteří přijeli. Otec Lukáš v kostele zapomněl na jednu složku. Děkuju myslivcům. Aďo, řekni to předsedovi. Děkujem. No to můj fanfarát ví o té. Ano, to už ví. Děkuju svojí rodině, že mě tolerovala, protože bylo to náročné to přichystat. A už dál kecat nebudu, příjemnou zábavu vám přeju, užijte si to. Jo, a ještě jsem vám zapomněl říct to nejdůležitější. Ty dary přírody, plody najdete tady, frgále najdete v chalupě a něco k snědku najdete na myslivecké chatě. Takže příjemnou zábavu. Takže já vám taky jménem klubu důchodců v Lačnově přeji krásné dožínkové odpoledne. Po 5 letech jsou tady opět lačnovské dožínky a jestli jste procházeli tady přes tu slámovou rodinku, tak ta slámová rodinka, ona se za těch 5 let nijak nezměnila. Je tam sedlák, selka, mají pořád jedno děvčátko, takže se nerozrostli, ale sedlák se malinko změnil, je takový galantnější asi, protože selce na dnešní slavnost přinesl veliký koš oljního kvítí. Nevím, jestli si to chtěl u ní vyžehlit, nebo jak to bylo. A teďka bych vám jenom něco málo řekl historii mlácení, cepem k celkovému mlácení. Ono mlácení obilí je metoda jako stará dostatečně, sahá to někde až do toho pravěku. Řekli bychom si, jak na to vůbec někdo přišel, že tam mlátili tím a tím, ale když zase nad tím budeme uvažovat, tak čím to vlastně zrno mohli z těch klasů vymlacovat, jedině, že to třeba vytřepávali nějakými palicami, nebo to třeba prošlapávali, chodili potom, nebo přesto přeháněli dobytek, mohli potom taky válet nějaké klady, že? Takže tak to nějak asi zřejmě určitě bylo. I když možná, že cepy se mlátilo už někdy v raném starověku, ale první zmínky o mlácení cepem jsou někdy až o nějaké století dalej, takže možná, že až nějaké to 12., 13., 14. století. Až teprve v 17. století dochází k nějakému zdokonalení toho nářadí, že se vlastně více začaly využívat cepy. Ty cepy jsou tady, jinak zavedla se taková takzvaná vějící lopata, že? To znáte do mě zemědělství, tak jsme s tím třeba z doma odhrabávali sečku potom, s takýma lopatama. A byli na to čištění toho obilí začali používat síta. Takže my tu máme vlastně v tomto našem muzeu nějaké pomůcky, které ti lidi používali už vlastně v tom 17. století. Takový mlatec v té době podle těch zápisů vymlátil asi za ten jeden den
3 mandele obilí a namlátil z toho asi 1 až půl druhého korce obilí, jako zrna. Abych pro představu, 1 mandel je míra, která čítá 15 snopů, takže on vymlátil asi 45 snopů. A 1 konec je zase objevová míra, která čítá asi 93 litrů, což když bych vám to trošičku přiblížil, tak je to, že vymlátil z těch asi 45 snopů, já nevím, půl dvoustovkové bečky nebo až 3/4 dvoustovkové bečky. Tu slámu, nebo ta vymlácená sláma, samozřejmě všichni měli to hospodářství, tak se používala jako krmivo pro ten dobytek a na sklaní, ale taky, protože v té době byly doškové střechy, tak ta sláma po vymlácení cepy je vlastně rovná, neroztříštěná, takže se používala na výrobu došků. No a taky na výrobu provřísel a do strožochů. Někdo si pamatuje strožochy určitě, že strožok je vlastně předchůdce madrací, neboli slavník. Já si pamatuju, že i když doma jsme mlátili mlatičkou, tak určitá část snopů z pole se vždycky nechala a pak se vymlacovala cepy a použila se právě na tu slámu do těch strožoků anebo na ty provřísla. Provřísla, jak jste viděli na poli, když se žalo žito anebo réž, tak ty se dali krásně ukroutit z tohoto druhu, protože žito a réž ještě byla vyšší, takže z toho se provřísla ukroutili, ale když se žal třeba jačmeň a nebo oves, jačmeň je krátký, takže z toho ty provřísla se nedali kroutit, tak jačmeň se žál nebo pokládal na pokládky a oves byl trochu větší, tak ten se takzvaně táčkoval. Že ta odběračka dělala takové malé snopky a z toho ovsa si vytáhla vždycky pár stébel, nekroutila to provříslo, ale zrovna tím to obtočila a postavila to na také malé panáčky. Pak až to obilí uschlo, tak se vzali ty provřísla, které byly vyrobené, no a ty táčky anebo ty pokládky se na to dávali vždycky určitý počet a vytvořil se z toho takový veliký snop. V Lačnově vím, že provřísla dělal strojně strýc zvoničů. To se dalo do takového stroje, na konci z toho vylézl vlastně takový sláměný provaz. Mlácení obilí cepy nebyla tak zas snadná práce. Vyžadovalo to vlastně dost velkou sílu a takovou vytrvalost, protože to bylo v takovém svižném tempu. Ti mladci to mlátili na mlatevni. Odtud je ten název mlatevňa, i tato stodola má mlatevňu, že tady v tom průjezdu. Mlatevňa měla hliněnou podlahu. Nedalo by se mlátit, tak jak my tady budeme nacvičovat na tomto dřevěném parketu, ale byla to hliněná podlaha, která musela být, celkem ten povrch musel být takový zpevněný, pevný, aby se to nevydrolovalo, a protože to obilí potom vždycky vymlácení, tak se zametalo metlami, no a aby se do toho taky nezametala ta hlína. Takže ono čas od času, ta podlaha se musela dneska bychom to možná nazvali penetrací. To znamená, že se musela zpevnit. Jenomže v té době používali jako penetraci to, co měli jako přírodní, takže se používal, já to řeknu tak zdrobněle, používal se rozředěný kravíneček. Takže tím se to natíralo, ta podlaha se tak zpevnila, stvrdla. Tento způsob zpevňování podlahy se prováděl i ve staveních, kde třeba v síních, kde byla ještě hliněná podlaha. No, mladci si to obilí na té mlatevni rozložili tak, že šlo klásami směrem dovnitř a těmi stébly ven. No a pak do toho začali bušit, zrno vypadávalo, no a obrátili to na druhou stranu ty snopy, no a pak slámu dali bokem, ta se zvazovala, třeba nebo šla do stohu, to už je jedno, no a omylí se zmetlo,
otevřeli se vráta na Mlatevni, na jedné straně, na druhé straně, vidíte, že i tato stodola má dvoje vráta. Tím, jak se to tam otevřelo, tak byl v té stodole průvan. No a jak to obilí nabrali, oni ho nabrali vlastně na takové tyto vějící lopaty, no a teďka to přehazovali, no a samozřejmě ty plevy jsou lehké, takže ten průvan to odfukoval a to těžší zrní padalo na zem. Pak se to buď přesívalo přes tyto síta, anebo později se k tomu používali fúkary. V 19. století, nebo v půlce toho 19. století, to je asi tak možná před těmi 170 roky, se začala v rolnických hospodářství objevovat už kosa, dříve se to žalo kosáky, no a postupně to staleté mlácení cepí začaly vytlačovat mlatičky. Nejdříve to byly mlatičky ruční. Ta ruční mlatička, ona vypadá vlastně, kdo viděl Sečkovicu, že? Tak ona byla nějaké podobné konstrukce. Takže na jedné straně se tam toho byli dávalo, na druhé straně vypadávala sláma a potom padalo to zrní v také hodnotě, jak když bylo vymlácené cepy, takže bylo i s těmi plevami. Samozřejmě, když to byla ruční, tak se nám točilo ručně. Později tyto ruční mlatičky nahradili ženturovice. Žentur jsme měli doma také, na tom jsem si jako děcka jsme si na tom hrávali, vařili jsme si tam a pékli. A žentur vlastně sloužil k tomu, že ten byl pohán, toho zubení, co tam bylo poháněno dobytčí silou. Takže ten dobytek chodil kolem dokola, to místo, kde ten žentour byl a kde ten dobytek chodil, tak se nazývalo rajčula. Rajčula, no a to se přenášelo takovou železnou tyčí, se to přenášelo na pastorek a odtud plochým řemenem na mlatičku. Pak já to musím zrychlit, takže pak ty mlatičky, tyto byly nahrazovány, nebo motory žentour byl nahrazován motory parními, pak to byly ty stabiláky, že? Pak to byly elektrické motory. No a tyto mlatičky, ty ženturovice se postupně nahrazovaly mlatičkami, které se začalo říkat čističky. No a tyto mlatičky vlastně už toho byly třídili, padalo do pytlu, 1, 2, 3, 3 bylo semíčí, to jsme dávali korovtvičkám. Takže a potom nahradili tyto mlatičky, polní mlatičky, neboli kombajny. Takže to by bylo zhruba k tomu mlácení asi všecko. A teď bych požádal paní učitelku Míšu Slovákovou, aby si převzala mikrofon. Děkuji. Historii máme v malíčku, tak přejdeme k praktickým ukázkám a žáci základní školy si pro vás připravili takové krátké pásmo, jak se dřív ty cepy držely, jak se s nima zacházelo, jak se s nima mlátilo. Důležité u toho, aby mladci se nepomlátili, byly takové říkanky, které si vymysleli, aby jim to šlo líp od ruky, aby to mělo nějaký rytmus. Takže vám to kluci předvedou. Mám tady žáky od 1. do 4. třídy a věřím, že díky tomuto se tady to řemeslo bude udržovat v našem povědomí. Začnou 3, přidá se 4., 5. a 6. a potom by měli jít ještě po nich velcí chlapi, ti už by do toho měli dát tu kuráž a tu sílu ještě větší. Takže kluci, pojďme na to, je to vaše. 1, 2, 3, 4, myšleze do díry. 1, 2, 3, 4, myšleze do díry. Hej, Kubo, pojď nám pomoct. Kapeče, buchty máte, posílákem za hoďákem. Kapeče, buchty
si mákem posílá je za vojákem. Hej, Dané, pojď nám pomoct. Západou. Hej, Vicky, pojď nám pomoct. Čert sedí na patře, dívá se na platce. Čert sedí na patře, dívá se na matce. Takže teďka vám předvedli ukázku mlácení celý žáci naší základní školy. Teďka vám to předvedou taky žáci naší základní školy, ale o 2 až 3 generace starší. Mládci, to, po, se, po, dám si, zmouky, míti, buchty, dolky, budu míti. No. Protože jsme se spotili, dáme si po jedné štampelice a ještě budeme pokračovat a to bude ale hned opravdu. Staří lidé pravili, že když se dala štampelka, tak se nepotili při sečení. Tak na to pocení. Tak, a jedeme znovu. 4 mladci, takhle, to, se, klepou. Šenky, dám si, mouky, líky, buky, dolky, budu míti. 4 mladci, takhle, to, se, klepou. Šenky, dám si, mouku, líky, buky, dolky, budu míti. Jak se dá štampelka, to úplně jiná žide. To musí aj ženské pochopit. A kolik jsme namlátili? Namlátili jsme 1 000 korce. Toto by se tak mělo odnést do studali někde. A to tu nezavazá. Já už to tu... A dovolte mi ještě, mám takové 3 věci. První, děkuju spolku Lačnovému pro lepší Lačnov, protože se cítí dotčení, že jsem jich nepozdravil, takže děkujeme vám. Pak bych chtěl omluvit pana hejtmana, který bohužel slíbil, že se zúčastní, ale volal mě, že z rodinných důvodů nemůže přijet. A pak to nejdůležitější, já jsem dneska něco slíbil Gazdovi.
Asi. Ze samého zlata, ze samého zlata, ze samého kvítí. Podívajte se na ně, jak on se nám svítí. Podívajte se na ně, jak on se nám svítí. Pani mámo zlata, otvírajte dveři, nech se podíváme, co máme k večeři. Nech se podíváme, co máme k večeři. Jak máme k večeři kyselou polévku, tož my vám utečem půjdeme do šenku. Tož my vám utečem půjdeme do šenku. Hospodáři, už jsme tady. 11 párů dohromady. Už jsme žitko pokosili a mandele odvozili. Čil budeme tancovat a já všecky, jak jste tady, chci srdečně přivítat. Vítám všechny hospodářky, a i ty plné robečky. Dneska budeme jenom tančit a jíst dobré vdělečky. Jak zvyk starý velí, dnes budeme moc veselí. Hospodářové dáme. Hospodáři naši jsou velice rádi. Nemají podaří zrnkačáči. Pane, buď Ježíš Kristus, vinšujeme vás. Tento věnec dožinkový darujeme vám. Vy ho z lásky přijměte a za nás se nestyďte. Dá vám Pán Bůh požehnání na tomto světě. Vy ho z lásky přijměte a za nás se nestyďte. Dá vám Pán Bůh požehnání na tomto světě. V tomto věnci dožinkovém růža červená. Do něho ju zapletala dcerka svobodná. Zapletala v hájíčku na zeleném trávníčku. Slavíček jí přitom zpíval pěknou pěsničku. Zapletala v hájíčku na zeleném trávníčku. Slavíček jí přitom zpíval pěknou pěsničku. Tento věnec je uvítý z polního kvítí. Zovsa ze rži a ze žita, z jačmeňa taky. A němákověnka je pěkně pozlacená je. A těm našim hospodářům darovaná je. A němákověnka je pěkně pozlacená je. A těm našim hospodářům darovaná
pánu. My jsme ti požali celý lán. A ty hospodinko vdělečky, jak jsme byli pilné žvíčky. Nahrajte vy muzikanti Kovářský a Cigána. Dneska to budem tancovat až do rána. Nahrajte vy muziku na pěknou notečku, abych si mohl zatančit ze svou severečku. Hospodinko náša, zabíle na kéru, třeba stuž má hlavu, nech sa jí nažeru. Třeba stuž má hlavu, nech sa jí nažeru. Jak zvyk starý káže nám, přišli jsme gazdo dneska k vám. Počujte naše těžkosti a přání a naše upřímné vinčování. Děkujeme vám gazdo za pořádnou práci. Však jste z těch lugarů vychoval pěknou chasu. Dcerky, vám děkuju za dobré slovečko. Nejedná se jim totiž uval červené vínečko. Od rána do noci pod nebem jsme stáli. Ogarom košule nám sukně plály. Děkujeme hospodářů za postel ze slámy. Spalo se nám nijak doma u mámy. Prosíme vás, paní mámo, ať nás máte ráda, vzpomeňte si na sebe, však aj vy jste byla mladá. Vrca děvča okolo mňa. Vrca děvča okolo mňa. Udělaj kolečko, moja gánečko. Budeš moja, budeš moja. Udělaj kolečko, moja galánečko. Budeš moja, budeš moja. Divineťa, moja milá, divineťa. Divineťa, moja milá, divineťa. Byli by mě chytili, do hradišťa odvedli, zadek růta. Byli by mě chytili, do hradišťa odvedli, zadek růta. Jak se začalo psejkat, postavě na půl. Říkal to dobře víš, že to pravda není.
však sekáči jsou na vintage. Dneska všechnu práci do zajista. Já za ně kombajn na traktory. Já už to políčko nedosekám, než zajde slunečko tam k těm horám. Nechám stát zetora na souvratí, budu tě, Mařenko, milovati. Budu tě, Mařenko, milovati. Pospěš si, Jeníčku, ty můj milej, než zajde slunečko, vše dosekej. Až pole dosekáš, přijď ke mně zas, na sladké hubičky máš večer čas. Na sladké hubičky máš večer čas. A když jsem na vytrčku na tom vozi stál, přijížděl traktory, každý se oblál. Klobouk černý, široký, narazený do čela, sedí si na koni a zpíve si z vesela. Pojďte všetkým na počest, zpívajme o gaži o 106. Mám jako su kosenku, mám jako su ostrů. Mám jako su kosenku, mám jako su ostrů. Ona mě pokosí, když mosí, já telinku rosnu. Ona mě pokosí, když mosí, já telinku rosnu. Když jsem počal kosit, ti kosenka mě spadla. Spadla! Když jsem počal kosit, ti kosenka mě spadla. Než jsem si kosenku narazil, já telinka zvadla. Než jsem si kosenku narazil, já telinka zvadla. Já bych jenom chtěla vědět, dokud tady budu moci sedět. Než se dočkám, že až hnedky něco dělali. Že jste nás do práce každý den nezvali. Skladil byli, snírat len. Že jsme do práce nenastupovali každý den. Jenom kombajnisti a traktoristé. Nikdo na vás nezapomněl, každý to o vás dobře ví a tady gazda náš hned vašu práci ocení. Je pravda, že máme traktory a stroje jiné, ale o úspěchu rozhodují vždy jen lidé a v prvé řadě ženy. Však oni pracují na 2 směny. Prvá na poli a potom doma zhon, uvařit, ukludit a uslat děťom. Co se nám slúbilo, to sa nám musí dát. Kdyby měl gazda náš 4 voly prodat. 4 voly prodat a koňa darmo dát. Co se nám slúbilo, to sa nám musí dát. Co se nám slúbilo, to sa nám nedává. Už sa ten gazda náš před náma schovává. A kdyby sa schoval třeba do světničky, však on musí usnit svoje pilné žničky. O, ten náš hospodář, o, to je dobrý chlap. A on nám dnes večer pálenky musí dát. A jak nám ji nedá, my mu uděláme. Z gatí ho vyzujem, šenkýř ho vydáme. No, dostala jsem já šohaja, ten můj David, tož jakž tak při kosení, horší při mlácení. Sotva snopek vymlátil, na slámu se vyvrátil. Jsem odhodil přivřel víčka, teď byl v limu pávnička. Přepěkný se mu zdál sen, že měl 99 žen, jedna hezčí jak ta druhá, samá krajka, samá stůha. Hlubali ho, hladili, byl z toho jako pilý. Každý na chvíli spal v klíně a bylo mu strašně líně. Já na ň volám, Davidku, vyjni svou hlavinku, ale David dále ležel. Chrápal, když pilu řeže. Jenom nemrkot, Zeliško, a nežaluj jenom na mě. Však se pochvál, že jste s námi ležela podle mě. Odpěračky, želci, už se nehádajme, radši si veselo zaspívajme. Gazdo náš, chystaj nám, Aldámaš, chystaj nám, hosně ležali jsme vesele, chystaj nám, hosně ležali jsme vesele. Gazdo náš,
chystaj nám, maldá máš, chystaj nám, moc lásky sbírali jsme klásky, chystaj nám, moc lásky sbírali jsme klásky. Gazdo, už jsme to dožali, ostalo srnízko, čil by zaženilo kdejaké chlapčisko, čil by zaženilo kdejaké chlapčisko. Už jsme to dožali, ostalo strnízko, čil by sa dávalo kdejaké cerčísko, čil by sa dávalo kdejaké cerčísko. Nemáme, hrdebra vlastného, ještě jsme nejedli dneska nic masného, ještě jsme nejedli dneska nic masného. Včera nás pobili, večeřu nedali, a dneska i vám Bůh večeřu dají. A dneska i vám Bůh večeřu dají. Přála se na vrše, na veliké vládě. Nepřišel jsem pojď, Říkaj, já jsem přala, hlavy nezvyhala. Ještě jsem synečku na poli odstala, na poli jsem byla, milém bylo luto. A i když to nevěděl, pověděli mu to. Lašnovskému dolí, roslo pěkné obilí, však už jsme ho pokosili a domů odvezli. Však už jsme ho pokosili a domů odvezli. Tu je ten domeček, tomu patří tento věneček. Tam je ten klíneček, co má vyset věneček. To dětá hospoda, tehovínka sloboda. A včilkaj vám vyčuju, aby vám Pán Bůh dal, tolej chlapečku, co je na věnci klásečku, a tolej céreček, co je na věnci zrneček. A já vám výču, aby vám Pán Bůh požehnal. Koleje v hoře jedliček, tolej teliček, koleje v horách píčku, tolej, abyste uchovali bíčku. A ještě? Koleje na světě vrabečku, tolej chlapečku, koleje mausička péreček, tolej céreček. Rozestupte sa chaso na dvě strany. Šiřej. Nech sa môžu dostat ke gazdovi bližej. Vinčuju vám šťastný dobrý den. Hospodáři, jsme vám požali všecko, co jsme požad měli. Nažali jsme vám 100 koulků rži, abyste v domě neměli vši a lži. 100 koulků žitečka, kdyby se trefila svatba, alebo kmotřička. Našli jsme 100 koulků rži. No, jak peně, aby byla moc hodná vaše žena. 100 koulků pohanky, co byste měli až po samé hambálky. 100 koulků ovsa, aby měl hospodář pro fuksa. Pojďte, puste mě, ať se teď. Vyču z práci za chvíli a též patřím do rodiny. A i mezi vaši kasu, třeba se do koně pasu. Co mě však mám též na místě a zgazu. A neřekne paní. Proč pan táto naši zlatí už sa ve stodole mlátí? Však som sa též spolu potil, báj za pluhem létal spolu. A nech řekne paní máma, mořila je sa kdy sama. Z drva má třetinu, když ju chtěla pro kuchyňu. Tak jak, lebo Henka je lidka také, zná moje práce všelijaké. A ještě mě za to hubuje a přeca mě tolik potřebuje. Tak jak Točka je ztratila ryčku a zmlátila mna přitom tyčku. Každý máte svou dřinu, ale já jsem z vás nejdříčnější a gazdovi najmilejší. Když jsem já ty koně pásal, přišla na mě dřímota. Dřímotěnka, koně vešly do žíta. Dřímotěnka, koně vešly do žíta. Přišel na mě šelma sedlák, toho pole hospodář. Co ty šelmo, co tu děláš, že ty koně v žítě máš? Co ty šelmo, co tu děláš, že ty koně v žítě máš? A já nejsem žádný šelma, já jsem hodné matky syn. Kdyby na mě jiný přišel, tomu bych se postavil. Kdyby na mě jiný přišel, tomu bych se postavil. 7 let jsem u vás složil a nic jste mě nedali.
jenom jednu košulenku, aj tu jste mě zebrali. Jenom jednu košulenku, aj tu jste mě zebrali. Když se Lukáš Jirku hospodě nestančit, takže já musím s tancováním taky dneska začít. Liduško šafářová, husičky nemáš doma. Liduško šafářová, husičky nemáš doma. Husy jsou v ječmeně, Liduško vyženě z ječmene ven, dřív než bude bílý den. Já bych je ven vyhnala, jen kdybych se nebála. Já bych je ven vyhnala, jen kdybych se nebála. Páň máma lehce spí, jak se hnu, všecko ví. Já nesmím z komůrky ven, dřív než bude bílý den. Čilkaj po vás nechcem, koňu ani volu. Vypijem gořálku víno a třeba zaj vodu. Tož nám gazdo dajde co páleného. A ty, hospodinko, vdolka tvarečné. Nás možných práci budili ptáci. Slunečko na nebi milé hřálo, chládko oddechu bývalo málo. Že za to nastaly milé chvíle, aspoň se radostně potěšíme. Proč bychom veselí nebyli, když nám to Pán Bůh přeje, dává nám na zemi pivečko a po smrti zase i nebe. Proč bychom veselí nebyli, když nám smrt utekla, peklo je ohnicu zasete, nepřijdem aspoň do pekla. Já jsem švárný junák český z Valašského kraje. Na mém poli pro každého obilíčko zraje. Zraje pro každého Čecha upřímného. Jen si podle zásluh váží stavu rolnického. Jen si podle zásluh váží stavu rolnického. Práci vážím lidu svého i své vlasti české. Stavu svého rolnického i své děvy hezké. Sedlák jsem a zůstanu tež věrným vlasti synem. Mějme se jen, bratři, rádi a pak nezahynem. Mějme se jen, bratři, rádi a pak nezahynem. Dobrým gazdům slubuju. Ve shodě a míru budem žít, tady Pán Bůh sáj dobře mít. A tož já vám také pěkně děkuju. A vy, páni muzikanti, hrajte vesele. A vy tady všichni tancujte při vdolkách a při pivě. Yeah.
nohama spolehnu, že po práci. Teď se všichni v tanec dejme, na paměti dobře mějme dožitky, že po druhé se v roce nevrací. Teď se všichni v tanec dejme, na paměti dobře mějme dožitky, že po druhé se v roce nevrací. Podívka se, hospodářu, jak já se mu pěkně hážu. Podívka se, hospody, jak já se mu protočím. A ty Verčo, toď se! Muziko! úrok plný práce a já bych jenom chtěl poděkovat za mě a za Verču celé chase za kompletní přípravu tady toho a areálu, kompletně všeho kolem toho. Tetě Šarádkové, která tady udělala krásnou výzdobu a pro gazdy. Míši Slovákové, která nám naučila mladé mladce, Lucce Obadalové, která nám vybrala mladé pasáčky. A nerad bych na nikoho zapomněl, ale já vůbec už
Ano, samozřejmě. Rodince Kudelovým za výborné panáčky, které nám tady postavili. A v prvé řadě hlavně panu starostovi, který nám vlastně umožnil něco takového udělat, no. A ty hlavně jsou gazdové, že jo, kteří nám vlastně přijali tu velkou zodpovědnost nám dělat gazdy. Takže pro ně poprosím velký potlesk. A všetkým kolem tady, co tady dělají, každé jednotlivé složce, co tam se o něco starají, spolci, myslivci, sportovci, hasiči, důchodci, samozřejmě za frgále, výborné vdolečky frgále. Muzikanti, samozřejmě, paráda. A já bych chtěla poděkovat hlavně Robinovi a Verči, kteří se ujali tady našeho vedení. Bez nich bychom to tady nezvládli a bez nich bychom tady dneska vůbec nebyli. A já děkuju vám všem. Děkuju všem, co jste přišli, protože ta chasa si to zasloužila. Děkuju Lačnoviance a ještě se najést, protože od rána máte hlad. Ten stres už z vás padl. Necháme prostor muzice. Takže děkujeme.